Tvoje baronka ti tam skáče. To debil. To jsou dementi. Přejdeme ke slivu. Lol. Ty vole. Ale to bude prdel, až jim napíšu, děláme si prdel. A já to napíšu hlavně prej. Ne. Slibuješ, že svou manželku uspokojíš sexem, kdykoliv si řekne. Napiš ano. Aha, on zastínil Pedro. Hej, tak to bude povedené. To je žužo. Hele, počkej. Nevěsto, budeš... Jo, napiš ano. Ano. To bude prča. Budete kouřit se do zadečku. Ano. Je to ženská. Wow, to je sranda, tolik lidí. Stejně tě pozvedne s první, který bude kuš než ty. Sorry, prut. Já ho napíšu. Napiš, napiš. Sakra. Deus. Deus odium. Až řekne budeš to, tak řekni ne. Podváděla mě z Deus. To dělá Pedro. No já vím, ale to je jedno. Řekni, že to. A nyní se to zažívá, že nichu budete. Kámo, teď to napiš. Tudíž vás prohlašuju za současně a šoustající hřebínky. Co jsi napsal? Ne. Vyprstěte se. Protože spala s tebou, Pedro. Ta coura. Tady budu bečet. Jo, já tady budu schválně brečet. Učí, kde to je brečet. Oni všichni utekli. Napiš, to byla prdel. Napsal jsi to? Napsal jsi to už? Jo. Ta svatba byla sranda. Nepomíš, ale ne. Vy zvířata. Co se nám povedlo? Budeš slavnej! Budeš! Jsi na YouTube! Víš čak? Tak Barney Games. To byla sranda. A teď odhalím svoje možnost. AAAAAAA!